Ondro. Rozebírat. Rozebrat zátaras. A zpívat. A zpívat na vrchu. Hásná, převáně krát. A zpívat. Oni to neumějí. Návrh javorníčka. Vychází dítička. Návrh javorníčka. Vychází hvězdička. Parta bláznů. Ještě se vám tam nepřipletl ten pes? Nechali jste tam lopaty! Vraťte se pro lopaty! Já na pláži Omaha! Klary, pojď! Běžte pro lopaty! Tam potom půjde Martin, on má ty sportovní výkony. Ještě vyhlíje na tom dobře. Dobrý, Klary, dobrý, žádný zásah zatím. Ježišmarja, jak se to vrtí? Ondro? Patrně, než se na Ondro, jasný. Je, ale tyjo, to krásně běží. Vidějou z toho vrtí. Maty, opatrně, nešali na to. Co tam vytahujou z toho vrtí, Ondro? Tam je co vylízá z kopí. Je, Ježka! To tam šašipem, převožím. Já si jde si to přesebe. Tam jde s plným bytlem, pomysl plný byt. Oni jezdí proti svému ručkevě, a mají jiný bylo. Téma tam zavysokovat. Tak mě normálně. Chodí v tom. Pojďte sobě ještě z druhé strany. Tam je jednou za čas proběhne zajít, tak je nahoře. Tam jdou ti lidi takovou uličkou a potom to vyjde. Kláro. Tak, pozor, šampáňo. Co to je? Mě se ta slavila doma. Tak, doma skleničku. Kdo chce na oslavu? Doma, máš skleničku? Děcka, kdo chce to ještě skleničku? Na oslavu. Emička. Kuchnouci. Kuchnouci, všichni.